Let's go, ať kámo, ať tady nejsi zase celý den u toho. Vy víte, jak já na tom jsem, ty s tady těma píčovinkama. Tak let's go, jdeme na to. První video tady máme od play, hele. Vů? Já taky jako ho neznám, já jsem minule od něj reagoval na jedno video a Pepeska tady furt říkala. To bylo jak spíš jak duch, ale to nevadí, ne? Dobrý, jdeme na to, let's go. O těchto tajných Minecraft věcech nevíte. Ukážeme si nějaké věci. Pozor. Co o Minecraftu hodně hodí. Hej, mám ty tajné věci, když tak zkoušet, nebo se na to mám vysrat, protože minule to moc nedopadlo. Takže možný, že to nebudete vidět ani vy. Ne. A ještě začneme, tak jsem se dozvěděl, že pod tím navidejím takový tlačítko. Je to fakt jiný, ale ten mi není. Nepasuje, že já to... LOL, není. Nula lidí, cože? No, tak na to zkuste kliknout, možná to nějak zprovozíte, co víte. A to není tam to tlačítko, tam fakt není, LOL. Číslo jedna. Jídle roste rychleji v linkách. Takže tady mám chystanou takovou linku a tady mám jen takhle malý semínka od sebe, tak uvidíme. No tak to je logický, že tam když mají víc jako vody, tak, že jo? Zrychlím. Ok, vypadá to, že tady jde roste rychleji než tady. No tady už vyrostla celá polovina, takže to vypadá, že to funguje. Tohle nebudu zkoušet, kámo, nebudu tam čekat půl hodiny. Takže funguje to. Prostě mají víc vody? Čím je to způsobený, ale je to rychlejší, takže tak. Podle mě, že tady tohle fakt nevěděli. Pokud jste to věděli, tak nevím, jak je to možný. A my jdeme na další. Pokud jste to nevěděli, tak nevím, jak je to možný, kámo. To je... Víc vody rovná se rychlost. Přesně, kámo. Víc vody rovná se rychlost. Speed up, bro. Číslo 2. Zeptám se vás, co vidíte. Vaše odpověď bude asi nějaký kole. Ale víte, co vidí tenhle zombík? Vidí asi něco takovýhodle. Jelikož zemíci nemůžou chodit na koleje. To víme, to jsme zkoušeli, to jsme zkoušeli. Po karpetech a dalších takovýhle věcech. To jsme zkoušeli s cukým. Můžete klidně postavit tady tohle. Známe. A to je taky docela takový tajný tip. V minulosti se to docela dozvědělo, ale teďka už to moc lidí neví. Takže tohle si klidně můžete zkusit a jdeme na další věc. Číslo 3. Koleje pod vodou. Nejde to? Jo, nejde to. Ale vyjde 16. Vyjde 17, co už vyšla, to jde. VTF? Nějaký podvodní koleje. Tak jdeme si ukázat, jak to asi vypadá. Do you have any idea? How fast I am? No to opravdu to vypadalo asi nějak takhle. No to je bomba! No tak se je to docela pomalý. Neskoušej to! Jak se to hodí na nějak... Dobře, nebudu to zkoušet, dobře. Dejme tomu takhle, to není moc špatný. Tak to bude asi všechno tady tomuhle. Od té 17 můžete dělat tadyhle podvodní koleje. A my jdeme na další věc. Číslo 4. Enchant. Může nám získat úplně skvělý enchanty. A nebo nám můžeš získat úplně na nic enchanty. Ale co dělat, když tam máte tady ten enchant a chtěli byste dejme tomu nějaký jiný. No, můžete udělat hodně věcí. Asi nejlepší tam dávat nějakou... Kámo, neříkej, že tam řekne, ať tam dáme knížku, kámo, ať to enchant na ten jeden level, kámo, ne... Normálně mu jebnu! Vůdovou věc a enchantovat to na nízký level a potom získat nějaký jiný enchant. Ale jsou i jiné cesty. Dejme tomu na úhávce, tam dává knížka, jelikož tam je jich vždycky hodně. A pomocí si já tady dělat cesty můžeme získat enchant, co jsme chtěli. To mají být, kámo, jakoby tajný věci a ne hloupost lidí, jakoby, kámo, to vím i dokonce já, ty vole, který nevěděl, že ovce se dají barvit, chápeš? To vím i já, vole. Dobrý, ale ty vole, šářme se čtyřkám. Knopek. Držte hubu, vole, žádný luli tam nespomuj, vole, tak jsem to nevěděl, no, ježišmarja, abyste se neposrali. Wow. Jo, a je možný, že tady tohle už jste věděli, pokud mají nezrajete delší dobu, ale musí tady být i nějaké věci, co víte. Takže další no, takhle, okay. Budete vidět. OK. Jdeme dál. Jo, a mimochodem, s enchantem můžete dělat i tady tohle. Číslo 5. Pamatujete se... Jako co můžu... Jako že ho můžu přeskočit? Další podle mě nebudete vidět. Tak jdeme dál. Jo, a mimochodem, s enchantem můžete dělat i tady tohle. Číslo 5. Pamatujete si na tu dobu, jak jste s vaším koněm Evženem byl? To v jiné verzi nešlo? Aha, OK, OK, Davide, díky, že jsi mi to řekl, to jsem nevěděl. Ale jakoby, já jsem to myslel, že to normálně šlo. V 1.8.9 se to nejde a 1.17 se jo, takhle, OK, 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 dobře, tak jo, tak jo. Tak to je, dobře, tak to je docela podstatný point, dobře. Berme to jakože, dobrý, dobrý, v pohodě. Byl na výletě a musel jste mu postavit cestu, jelikož koně nemůžou do vody. Ne, už zase Evžen. No, to už se nemusí stát. Jeliko... Ne, už zase Evžen. Ne, už zase Evžen. No, to už se nemusí stát. Jelikož koně můžou do vody a i pod vodu. No, sice ne všichni koně, ale
kňácí a... Kladě se zdraně dě, ahoj! Skladě ten kuň může do vody, pod vodou a ve vodě úplně rychle jako na souši. Takže pokud nějaký máte, tak ho začněte používat. Já... Tak to se omlouvám, ale ty kokot, jako, tak to je, tak to moment, tak to, neskoušej to, drhnu pepecku a jdeme na to, let's fucking go on my drone, jdeme, kámo, skeleton koně máme, to je to nejdůležitější, jo, v klidu, čen, minule nám zkouška toho trvala jenom půl hodiny, to je docela v pohodě, dobrý, já vám to teď ukážu, jo, jak se něco upgradeuje, tak pojď, tak musíme počkat, dobře, nemusíme čekat, ale můžeme koukat dál na video. A já nebudu hát, to s tou vodou a s těma koněma mě vždycky úplně hrozně štvalo, takže konečně tady nějaká cesta, jak to obejít. Tak a jdeme na další věc. Číslo 6. On oprcával koně! Takže konečně tady nějaká cesta, jak z boku! Tak a jdeme na další věc. Číslo 6. Vítr je asi ten nejtěžší boss. Držu mu! Musíte vyvolat, je docela těžký. A Blade, držu mu teď! Což je fakt dost těžký. Ticho! Ticho, pojďme. Tak dobrý. Neurčit taky zrejme, ahoj. Hele, skeleton koně máme, takže to nemůže být přece těžký. Kamu to mi tady lagujou ty krávy debilní, ty vole, byl zachcený, vole. Tady musím, snad jsem se ještě na to nevrhnul. Ahoj, kuni. Dobře, vezmeme kebaba. Ty jsi zase přivázaný, viď? Chat, easy. Ty vole, fakt že jo? Fakt že jo? Tak to je jak na etý. To jsem třeba vůbec nevěděl. Ale nechce se mu skákat. Tohle jste mě málem zabil, ale dneska to tak nebude. Kde je můj kůň? Já tamhle, si čule ve vodě. Tak je to dobrý. Easy kámo, tak vidíte, máme vyzkoušeno. Ani to nebolelo chat, ani to nebolelo, takže to bylo úplně easy. Super. Rybkůň, já tě mám rybkůň. Kámo to bylo, a vy jste se báli, že to bude dlouhý? Jsem mistr zkušebník. Let's go down. Musíte vyvolat, což je docela těžký. A potom ještě musíte zabít. Což je fakt dost těžký, jelikož zničí úplně všechno, co se mu postaví cesty. Ale ta odměna stojí za to. Dostanete takovou hvězdu. No to stojí. Pomocí které budete moct dělat majáky a ty vám dají speciální efekty. Majáky? Ale nebojte, já vám tady... Kámo, kdo tomu říká majáky ještě, vole? Pomocí které budete moct dělat majáky a ty vám dají speciální efekty. Sýkoky, takový maják! Já vám tady tuhle cestu ulehčí a vy trvá se bude moc ani hitnout. A jak to teda udělat? Musíte jít do endu. Já tomu říkám majáky, že kde jsem tě... fontánu. Uděláte k ní takovýhle vchod fontánu. A takhle to tady vykopete. A jak máte to vykopaný asi nějak takhle, tak můžete začít. Takhle teda vypadá vchod a takhle by to mělo vypadat tady takhle. Tak a tady tomu položíte takhle obsidian. Tak a teď ovšem finální věc. Dáte nám soul sand a ty hlavy. A máte to. Počkejte, než se oživí. Chvilku by ještě dozadu, jel to jako dělaj. Explozi. Tak a teďka už jenom zabijte. Jak vidíte, on se tady zabíjí, nemůže nikam jít. Aha! Vzpomeňte meč a zabijte. Aha, tak to je takhle jednoduchý? A proč jsem tohle nevěděl? Kamu, chat, kdo tohle věděl? Kdo to věděl jedničku do chatu a kdo ne dvojku? Mlady. Kdo to věděl? No, hodně dvojek tam je. Hodně, jo, víc jedniček, dobře. A proč jste mi to neřekli, když jsme ho kreténi zabíjeli, ty vole, na tý, vole, na pustině? Nebo v obsidiánovém tom, ty kokot, aby... Mě je zlé, fakt, no piču, mě je z vás. Jak víte, je to fakt lehký, zabijete ho tak do minuty. Tak, a mám ho. A mám hvězdu, úplně jednoduchý. Číslo 7. Asi úplně každý z nás nesnáší tadyhle efekt. Levitace nebo levitation. Letíte výš a výš a potom vám vyprší a vy chcípnete na fall. A to fakt nechcete. Dávají nám tady tyhle hnusní mobové. Ano, hnusný. A je to asi ten nejotravnější efekt v Mainetsu. A hlavně co jak říkáš? Mobové. A je to asi ten nejotravnější efekt v Mainetsu. V Mainetsu. A hlavně co nedá nějak obejít. Musíte počítat, až nikdy se zeptal. A nebo ne? Ne, nemusíte, je to úplně jednoduchý. Než vstoupíte do End City, tak si zničte jenom tady tohle. A získejte tady tyhle květiny nebo co to je, nějaký rostliny. Ale... A potom jakmile vás zasáhne... A poletíte do výšky. Ale... Výš a mlíko, výš. Mlíko! Tak jenom sněste. Ale to mlíko by vás jako... Ale víte co, mlíko vám vezme jenom ten efekt, takže vy byste stejně spadli dolů. Tohle vás sportne na zem, chápeš to? Úplně mimo. My.
Takže už si nebudete muset brát žádný. Výborný, výborně, a to je taky. Stačí to jenom sníst a jste zpětší. Genius jsem. Takže jak se budete myslet, že už jste ztracení, tak to jenom sněste. A jste v pohodě. Ztracení. Číslo 8. Mopte. Tverníku, chápeš to? Když si až budeš si myslet, že jsi ztracený, stačí to sežrat. Trapka. To může být na XPčka. Nemlí, neberme to nějaký noč. Ale dá se nějak získat automatické zabíjení a ještě XPčka. Jo, dá. Stačí tomu jenom takhle dát psy nebo jednoho psa a vaše automatická XP farma je na světě. Takže pokud byste jen chtěli jít XP a do toho i to, že nemusíte klikat, tak tam jdete jenom psy a máte to. A... Číslo 9. Proč tohle nemáme na mineru? To zná taky každej? Tak ty vole, promiň. Tak já jsem, tak... Hodně lidí ví, že hopper může fungovat takhle, potom ještě takhle a takhle. To je takový základ. Ale víte, co lidi neví? Že hopper může fungovat i takhle. Sice nějak speciálně, ale nebojte, to vám ukážu. Jak vidíte, tak takhle to nefunguje. Ale funguje to takhle. Uděláte si takovouhle trasu a potom vám to vykápne jsem... všechny ty věci, jak vidíte. A vemte si, jak cool to je, když váš kámoš vyhodí meč a najednou mu něco z ničeho nic vezme ten meč a on nebude vědět, kde to má. A tady se dá využít fakt jako v hodně věcech. Dejme tomu v automatu, tam nemusíte dávat takový ty hnusný karpety, stačí tam lidem tady tohle. A potom tam lidi vhodí a budou úplně udivený, jak to, že to funguje. To udělám, wow. Je tam jenom minecart. A to je vlastně úplně všechno, je to úplně jednoduchý. To je mega nejtý, wow! Hej chat, prosím vás, já... Hej chat, můžete přestat psát to debilní wow, ty vole, když je to nějaká píčovina, vole, prosím vás, to je fakt úplně... Docela cool věc a my jdeme na další věc. Číslo 10. Počkej, nebo to tam řekl to wow, vole, nebo jako proč, nebo... Takový ty... Hnusný karpet, jestli čítám na tam tady tohle. A potom tam lidi vhodí. A byl úplně udivený, jak to, že to funguje, jak to udělal. Je tam jenom Minecraft. A to je vlastně úplně všechno, je to úplně jednoduchý. Takže tohle můžete jen zkusit, je to taková docela cool věc. A my jdeme na další věc. Číslo 10. A se všichni známe ten pocit, když v survivalu tam padáme z velké výšky a chceme si rychle změnit game mode. Jenom, že to dnesky jdeme napsat. Mně se dostalo několikrát, když jsem dělal tady to. Pevně, Fando, díky moc, díky. A jak to teda vždycky stihnout? No, jde o to, že to nesmíte psát. Jak vidíte, tak než s tím napsat tady tohle, tak uběhne dost času. Ale jak to teda máte dělat? Jde o to, že když zmačete F3 a F4, tak se vám objeví takový menu. A tady si můžete vybrat mod, co chcete. A když dejme tomu padáte a jenom to rychle zmáčknete, tak vám to změní game mod. Vidíte? Je to dost, ale dost rychlý. Takže jo, tady tohle by se směl... Kamu, když jsem poprvé zapnul takový to, jak ti to v Minecraftu něco říká, že jo? Jsi úplně udivný, kdo na mě mluví v tu chvilku. Může vám to pomoct a moc lidí to neví, nebo to aspoň teda nepoužívá. A tohle je ztráta času, Pepesko, prosím mě. To má víc členů než my. On má víc členů než my? Můžete mi říct, jak to, že má víc členů než my? Myslíš to pro hluchý? Drž mi. Takhle, sendemu Adenovi, díky moc. Výborný video, výborný, dávám like. Ach jo, mě napíču, vole. Zase takových nových věcí. Playděj toho víc, kámo, to co vůbec neznám, protože já jsem pak úplně udivený z toho, co všechno se dá dělat v Minecraftu, vole. Ty máš víc subů jak on? A já chci taky členy, ale.